Ahoj všichni! Ahoj. Vítejte u našeho dalšího videa. Dneska nám Jasminka otevře, co? Barbie kalendář! Ano, Barbie kalendář adventní. Co tam všecko bude, Jasmí, víš? To je a takové. Koukám, že tady Jasminka má i publikum. Má tady své panenky, aha. Tady máme pár barbínek. Jiný máme ještě vyskládány ve skříně. Ahoj. Co to máš? Barbínkový kalendář. Ano, Barbie kalendář. Juhu, a teď ho společně otevře. Jubí. Ahoj. Tak okam. Koukej. No to koukám. Tak jdeme na to! Juj! O, co to je? Tak a jdeme otevřít první číslo! Ano, číslo jedna je autíčko! Je, co tam je? Ukaž mi to, co to je. Yeah. Malý pejsek a kabelka. K číslu jedna bylo autíčko a v něm byla takováhle kabelka s nálepkou. A Jasminko, teď jdeme otevřít číslo dvě, viď? Yeah. Tak ukaž, kde je dvojka. Tady. Ano, číslo dvě je takovýhle domeček. Našli sněhuláka a jdeme hledat číslo 3. Yeah. A je to taky sněhulák. Yeah. Oh. A jaké bude další číslo? Jsi tady. Ano, číslo 4. Tak, číslo 4, co tam máme? Jaký číslo máme dál? Pět, růžovej dům. Ano, pět, a je to růžovej domeček. Zmrzlinka. Malá zmrzlinka. Já to tak postavím. Si to postavím, kamaráci. To je to. Ano, číslo 6. Ano. Ježiš. Yeah. Boty, kozačky. A máme tam kozačky krásné. Tak a číslo 7. Kde ho máme? Kočička. Ano, kočička tam je. Tak, co tam máme? Pytliček s překvapením. A je tam namalovaná kapička, takže se to musí co? Pak dát do vody. Co to je, Jasminko? Ano, to bude určitě pejsek. To se dává do vody. To se dá do vody. Osm. Ano, číslo 8. A kde je? Ano, je tam tučňák namalovaný. Je, co tam bude? Teda. Je, oka. Je. Šaty. No, krásný šaty. No jo, ale jaký krásný. Třpitivý. No. Děle. Ano, a kde máme číslo 9? Tady. A 9 má sněhuláček. No. A co tam máme za překvapení? Takovýhle náušničky bílé. Ano. O, ty jsou malinký. To jsou kruhy. Ano. Kam patří náušnice? Takhle. Na ouška. Tak. Jaké číslo? 10.
Ano, číslo 10. Kde je desítka? Tady. Kde je tady? Ano, desítku má pejsek. Takhle. Je, mistička. To bude asi pro toho pejska, víš? Jak je takový třpitivý. Ahoj, jaké číslo? 11. Ano, další číslo je 11. Já. Ano, tam máme číslo 11. Tady. Ano. Je tam škrtlá kapička, takže se to do vody tohle nedává. A jsou to vlasy. Co to je? To je krásný vlasy. To jsou krásný vlasy. Wow. Tak, jaké číslo máme další? 12. Ano, číslo 12. A kde je číslo 12? Tady je, ano. Wow, to je asi nějaká sukínka, ne? Tady, co ty bys nechopla to se? Aha, do sněhu jo, až půjde. Tak přátelé, teď jsme tady měli pauzu na čurání a Jasmínka říkala, že si myslí, že tahle barbínka se dává do sněhu, že to bude nějaká sněhová barbínka, víš? A proč jsi to vymyslela? Protože má takovou sukni, si říkala, viď? Yeah. Tak tě to napadlo, viď? Anáka. Měla tam sněhuláka, tak proto patří do sněhu? Jo. Yeah. Dobře. Ano, budeme otevírat teď číslo 13. Yeah. Ano, hore. Ty jsou krásný, viď? Tak ty. Má na střídání, viď? Tak ty jsou krásný. Má rovný, viď? Jedny a ty druhý jsou kudrnatý. Vlastně s těma rovnýma se i líp zachází, viď? Ty se tak necuchaj a daj se rychleji učesat teda. Do ty kudrnatý nic moc. Viď? Ano. Tak, jaké číslo máme další? 14. Ano, číslo 14. No. Tak kde je? Tady. Je, co to je? Náramek. Pro Jasmínku. Kaš. Tak jsme to takhle vymysleli, viď? Tak Jasmínko, jaké číslo další je? 15. Ano, číslo 15. Tak kde ho máme? Tady. Ano. Domečku. Je, co to je? Takhle. Svetříček nějaký. Tak jaké číslo další máme? Ano, číslo 16. A kde je? Ptáčci. Ano, jsou tam ptáčci. Co to je? Oka. To dává taky na jeme. Myslíš? Tak asi jo, jo? Jo. Kaš? Je krásný. Unika. Je, ten je krásný. A to je? A srdíčko. To je krásný, já to říkala. Jo, ty jsi mi to říkala, že je to krásný. 17. Ano, číslo 17. A kde ho máme? Zahorka. Ta hora veliká. Čelenka.
Nebo korunka. Korunka takhle. Nebo na hrdelník dokonce. No, takhle na krk. Je to ještě na hrdelník. Tak jasný, jaký číslo máme další? 18, tady je. Ano, 18. Kalhoty. Yeah. Tak jasný, jaký máme číslo teď? 19. Ano, kde je číslo 19? Ano, zase hora, viď. Yeah. Je, čepička, kulíšek. Kulíšek. Oh. A jaký máme další číslo? 20. Ano, číslo 20. A kde ho máme? Tak medvídek. Medvídek. Tak jo, já myslím, že to je kočička. Tak co tam máme? Klapky. Je, klapky. Ano, krásné střevíce. Tak, jaké máme číslo další? 21. Ano, jdeme hledat číslo 21. Ano, kačka. Jupi. Ano, zelený domeček. Oj. Tak ukaž, co tam máš. Hej, je. Je, kozačky, růžový. No super. Ano. Tak Jasminka už tuší, jak to bude oblíkat, víš. Jo, ty jsi tam koukala na nějaký obrázek. Aha, dobře. A patří tady. Aha, dobře, Jasminka už to tady skládá, jak to patří. A jaké máme teď číslo, Jasmí? 22. Ano, číslo 22. Tak kde ho máme 22? Tady. Je, stromeček, zbyly nám poslední tři stromečky. Už jen tři a pak budeme odbarvovat naši Barbie. A potom budeme si já. A pak si půjdeme hrát. Postavíme tady velkou horu v pokojíčku a naše Barbinka si může stavět sněhuláka a hrát si. Za překvapení. Ty se raduješ tady ze stromečku a tam je nějaký překvapení, viď? Co to tam je? Uka, já to nevidím. O, Meďa! Meďa. Ano, Meďu. A jaké máme další číslo? 23. Ano, číslo 23. A kde ho máme? Tady. Co to je? Dá je. Ukáž. Wow. Dáreček. Jasmínko, a teď máme poslední číslo a to je? 24. Ano, 24. Jupi. Co tam je? Je šála. Stará duha. Tak, adventní kalendář jsme vyndali, všechna políčka. Tak můžete vidět, co jsme tam všechno měli. A teď se vrhneme na naší Barbie. Ano, naše korunka. A vyndej. Tak jsme si to tady dali na zem zatím. A Jasmínka nám teď otevře tu Barbinku. Tak tady máme, přátelé, návod, jak to máme udělat. Oj. Oh my god. Oh my god. Ukáž. Thank you.
Jasminka, co máš? Fejska. Yeah. A to je barvinku. To už bude hotový. Fejska vyndáš. Tak se nám to povedlo. Povedlo se nám to, Jasmíny. Takže barvinka nám krásně vyšla, pejsek taky. Chce přivítat novou barvinku a dá jí hned takovej náhrdelník. Super. Tak Jasmínka teďka barvinku obleče, aby byla krásná. A pak i tady v pokojíčku vyrobíme hory. Sníh. Kopec. Jsou ty pět sníh a pět kopec. Ano, má ráda sníh a kopec. Ale ona má ráda i kamarády. Má ráda hodně kamarádů, viď? Jo, tady už na ní čeká Anna s Elzou. A co Anna? No, Anna nemá ráda zimu, ale Elza jí miluje. Ano, ahoj Elzo. Ahoj. Je, my budeme určitě kamarádky velký, vy. Ano, mořské pány, ty miluje jí tak moře. Ale ne žádnej sníh a kopec. A tamhle vidíme další Elzu. No, Anna si zůstane doma v teple, ale Elza určitě se bude podívat na ten tvůj kopec, co tady vyrobí. My už jsme připravený, my máme taky rádi sníh a zimu. Máme čepice, rukavice a všechno, co potřebujeme. I bundu mám, jupi! Tak Jasmínka nám takhle krásně oblíkla tu barbínku, dala krásné boty. Takhle. Sukně, ano. A mezi tím nám tady napadlo spousta sněhu. A máme tady takového krásného velkého sněhuláka a velký kopec. Takže co, barvinka si může jít hrát do toho sněhu, viď? Pojď, pejsku. Pejsku, pojď. Barvinko, co kdyby si nám postavila sněhuláka? Jo. Jo, tak jo, uděláme oču. Barvinka si ráda hraje ve sněhu. No super, postavila krásně sněhuláka. Je, pejsku, ty jsi našel i medvídka. Můžete být kamarádi. Barvinko. Je, ten tvůj pejsek našel krásného medvídka. A barvinka jim přinesla dáreček. Co v něm asi budou mít? A můžou si ho všichni dát spolu. A dobrý den, já mám tady postavené iglum, jak se jmenujete? Jak se jmenuješ? Ty jsi barvinka ze sněhu nebo sněhová barvinka? Sněhová barvinka. O, to je krásný. O, sněhuláka jste postavili. A tady je? To je ale můj medvídek. Oni budou kamarádi. Jo. O, tak to je dobře. Ale my bychom také mohli být kamarádky. Jo. Yeah. Babinko, přijmi ode mě tento dáreček. Je, to je ten tvůj dárek. O. Máš náušničky krásný jako já. A barvinka, není ti zima, mně je chladno. Ne, já mám ráda zimu. Ano. Ty máš ráda zimu, jo, aha. Tak ti nabídnu zmrzlinu.
zima. Bude ti vadit, když si tady udělám ohýnek? Jo. Můžu? Jo. Tak jo. To je paráda. Jenom tady je zima. Ano, mně je zima, já jsem si tady udělala ohýnek. Nabídneme ještě vodu. A Méďovi. Méďovi a pejskovi nabídneme vodu. Ještě jsem tady upekla cukroví, kdyby si měla chuť. Měla to taky. No. Poju, no. Pejsku, nešel bys si se mnou na boby? Já? Tak budeme bobovat spolu, tak jo. Já půjdu na Mají, protože já jsem dítek. A ty na Vejky, protože jsi Vejky Majko. Tak já budu teď tuto. Tak pojdu už já na Tak přátelé, asi vás zajímá, jak jsme postavili tenhle super stan. Ano, postavili jsme ho pouze z tyčí, z prostěradla a dekorativní této hlavy. Ano, když hlavu sundáme, tak nám zbydou jen tyče a prostěradlo. Takže ta hlava hned udělala hodně. Tak Jasmínko, sundej nám to prostěradlo, ať to krásně vidíme. Takže ve sklepě jsme našli tři staré tyče. Jo. Potřebovali jsme čtvrtou, tak jsme vzali lžíci, napojili na deštník. A je to. Pořádně se to zalepí a dole to můžete i něčím ještě nějakýma tyčema spojit a nebo to dát do nějakého třeba prostěradla malého a jak se to napne, tak vám to bude hezky držet. Takže pod naším stromem to máme takhle zakotvené ve staré madraci, kde je prostěradlo a krásně nám to tepí drží. Takže jsme jenom přehodili prostěradlem a ozdobili hlavou sněhuláka. Juhu, Jasmí, kde jsi? Jestli se ti naše video dneska líbilo, dej nám prosím like a jestli neodebíráš, odebírej i náš kanál pro více videí. Ahoj, kanál Princezna Jasmína.